Takže čus lidi, já vás zdravím u dnešního videjka. Dneska hrajeme prostě hru v Robloxu. Dejte like, odběr a jdeme na to. Dáme to Pride. No, mě teď online vypla kamera. Takže, pardon, ale já za to nemůžu. Kolik stojí a kolik stojí takhle? Tak si koupíme tady tu pneumatičku. Ty kokos, už mám nějaký velký speedy, ne? Tak koukej, já ji úplně rozdržím. Ne? Ona furt ujíždí. To je nějaká dobrá týpka. Já nechápu, co to má. Pojď, to nejlepší. Ne. No, to mi moc nepomohlo. No, tak. To stojí Robuxy, kde to nabrala? Co ty Robuxy opíčí? Kolik to stojí? A mě zajímá, kolik to stojí. No, 98, jo, že bych si to někdy jindy koupil. Tak dáme tady otevřít Lighto. Dock, Common. A furt ten trochu lepší než normální. Teď jsem to zakřik, padl mi ten nejhorší. No, dáme si Pet. Equip Brush. Teď bychom měli mít o hodně víc dostávat. Bacha, já si tady jenom jdu pro tajto. Tak, už máme 1000. Tak si zkusíme projet, uvidíme, jak rychle to pojede. Od začátku to bylo celkem pomalý. A teď my rychle jezdíme. Což je hustý. Já si dám auto ride. Dělej, běž. Jsi pomalej nějaký, ne? No, asi je, no. Já nevím proč. Pets. Cards. Tady kolik stojí? Jo, to už mám jak dávno. 30 wins, jo. Už i tady to, jo. Tak já si počkám na těch 30 wins, já se vám ozvu, jo, až to budu mít. Tak jo, lidi, už to máme. Tak si jdeme koupit to za těch 30 winů. A nebo si máme počkat na těch 45. Já si počkám na... Ale to mě taky celkem láká, ale počkáme si na tady těch 45, protože už to máme. Takže poslední 2. Tak nazbíráme poslední těch 2 a máme to, hurá. Takže dáme si to. Equip. Jo, to je v hajzlíku. Ja. Se nepovedlo, no. Tak jo, teď si to teda equipnem. Je ten čas. No, Tak jestli jsem byl oproti té době tak pomalej a teď tak rychlej, tak to bude úplně něco úplně jiný level. Koukejte, což nějaký pomalej, ne? Jako on, ale já jsem taky celkem pomalej, mi přijde. Taky vám to přijde? Já můžu do další lokace, jak dávno. Dobrý, tak se jdem projet tady. Tady už to bude o něco, no těžší, no. Za prvý trvá to díl, za druhý jedeš pomalejc, za třetí kašlu na to. Tak jo, pozbíráme si nějaký tady ty rychlosti, aby jsme byli rychlejší. A tady nám to ještě dává k tomu víc. Takže to bude úplně na pohodu. Už bych si koupil aspoň těch 10 winů. Čekaj. Já si to chci koupit. Dobrý, tak jdeme do story. Tak třeba tady. OK. No to je jedno. No dobrý, kašlu na to, peču na to, že jo. No. Tak teď si to zkusíme teda sjet ještě jednou. Jo, tady to video bylo celkem krátký, a takže bude jenom 5 minutek. Jo, já vím, je to málo. Ale prostě
Já nevím. 72 72 tisíce, koukejte, hele. Jsi měl přibral, ne? Úplně. Úplně rychle. Speedy. I don't speed, kámo. Autolít. A tady zatím, nebo teď se koukneme na pety, co tady jsou. Že tady jsou nějaký. Ne, neříkej mi, že nejlepší za 40 jenom vinu. Jenom za 40. To tady nafarmím, že jo. Co? 6%. OK. Já jsem si s tím spokojený. A come on. To furt nevadí. Dobrý, tak bye bye. Vyjdete do hajzlíku. Zkusíme si vzít. Co? Přidá tolik. No, o moc to nepřidá, teda to moc nepomáhá. A ten typek úplně jak se běží, Runter. I don't speed, kámo. I don't speed. No, ale takže lidi, doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud ano, tak dejte like, odběr a já se s váma loučím. Čus.